Projedeme si Švýcarsko, jak jinak než vlakem. S Sourákem prozkoumáme Železnorusko. Nabízí návštěvníkům tohoto místa prakticky to nejlepší ze Šumavy. A podíváme se na odstřel staré výpravní budovy v Poříčanech. Grüezi miteinander, heute auf eine neue Ausgabe aus der Schweiz. Ty jo, Juro, pěkně jsi to tam vytlačil, tu němčinu. No. Bylo to teda složitý trošku ten akcent, no ale hádám, že to může být taková Schweizdeutsch, nebo ne? Přesně tak, byla to v uvozovkách švýcarština. A co jsme říkali? Říkali jsme něco v tom smyslu, že toto vydání magazínu Pozor vlak bude hodně švýcarské. To je pravda, byli jsme tam už 2krát, natočili jsme 4 reportáže, 2 jsme vám už zahráli a 2 libovky teprve přijdou. A kam jedeme? No, kam jedeme? No samozřejmě do Švýcarska, ale začínáme v Praze. No tak se pojďme podívat. Když jsme v závěru loňského roku natáčeli přímé vlakové spojení Praha-Krakov, moc se vám ta reportáž líbila. A tak jsme si řekli, že i v roce 2018 budeme natáčet podobné testy. A víte co? Pojďte teď hned s námi z Prahy do švýcarského Curychu. A to přímým lůžkovým vozem Českých drah. Vlak jede na čas, takže šup dovnitř a čeká nás milé překvapení. Národní dopravce se rozhodl nasadit do Curychu své nejlepší lůžkové vozy, které jsou zaplněny do posledního místa. Na těchto vozech najdeme 3 oddíly deluxe, to znamená, že v tom oddíle, kde můžou spát 1 až 3 cestující, mají vlastní WC a sprchu. Ostatní najdou totéž vybavení na konci vagónu. Vše čisté a jak jsme se přesvědčili, plně funkční. Zajímavostí je to, že lůžkové vozy jsou přepojovány z jednoho vlaku na druhý. Tento spoj je především výhodný pro severovýchodní část Švýcarska. Je to oblast Graubünden, která je navštěvována hodně českými turisty a lyžaři. O čem jsme se přesvědčili přímo mezi cestujícími. Kam jsme se podívali, tam lyžař, dokonce výborná parta lyžařů, která řádně zamyslela stévarda požadavky na různé jídlo a samozřejmě pití, které je zde k dispozici. Jedeme na lyžařskou akci Snowfest do švýcarského Davosu. Jedeme tam vlakem proto, že existuje skvělé spojení, který jede přes noc, takže my vlastně ten vlak využijeme jako hotel. Ráno se probudíme na místě, skočíme do lyží a jdeme lyžovat. I když je skoro čas na spánek, spát se nejde. Využijeme přestávky na malou noční průzkumnou akci. Přesně ve 22 hodiny a 7 minut jsme přijeli do Lince a protože tu máme 3 hodiny času, přepojují nás na Euronight z Budapešti do Curychu. Pojďme se podívat třeba do města. Linec je hlavní město rakouské spolkové země Horní Rakousy a současně 3. největším městem v celém Rakousku po Vídni a Štýrském Hradci. Toto město na Dunaji je bohaté na historii a přesto láká turisty také na moderní způsob života. Jsme unaveni, jde se spát. Dobré ránko, v ceně jízdenky je také snídaně, tak co pak tam máme? Tady je tatranka, nějaký džusík tady vidím, cukříček ke kafiči, k čaji, máme nějaké máslo tady a džemy a 2 housky. Musím říci, že mi ve snídaňovém menu chybí něco nesladkého. A mám ďábelský nápad, že si s tou fajn partou sportovců uděláme výlet do střediska Davos Klosters. Nikdy jsem tam totiž nebyl. V Sargancu za svítání přestupujeme na spoj, který nás zaveze do Langkvartu, kde se těšíme na typicky červené vlaky legendární récké dráhy a s ní až do Davosu, kde mají sportovci přímo u nádraží zamluvený hotel. Ale žádné lenivění nebude. Hodíme na sebe teplé oblečení a už jedeme pozemní lanovkou na Parsen, kde začíná akce Snowfest. To je takový tradiční setkání lyžařů, kteří jsou trošičku speciální, mají rádi lyžování mimo sjezdovky v Prašanu ve volném terénu. A tenhle ten sport je trošičku náročnější na znalosti a zkušenosti, proto se musí dělat ve skupině a máme s sebou i 2 vyškolené, vystudované horské vůdce, kteří nám předávají své know-how. Hrozí většinou laviny, problémy s lavinama, ale i taky nějaká orientace v terénu a takovéhle věci, takže je to trošku něco jiného než normální lyžování po sjezdovkách.
Mimochodem, pokud pojedete do Davosu s národním dopravcem, čeká vás fakt milá záležitost. Když před 13 lety jsme připravovali projekt Čedesky, tak nám bylo vzorem Švýcarsko a obdivovali jsme, jak v Curychu lyžaři vystupují už přeskáčích z trolejbusů, přejdou v klidu s lyžema na ramenou na vlak a míří do oblasti Graubünden, například do skiareálu Arosa nebo Davos. A vlastně jsme měli takový sen zrealizovat obdobný projekt v České republice. Dneska máme v projektu Čedesky zařazeno 7 českých partnerských skiareálů, 4 na Slovensku. A tento rok díky partnerství Davos Klosters Berbahn se nám podařilo získat i tohoto exkluzivního partnera, který nabízí 20% slevu českým lyžařům, kteří přijedou vlakem na 2denní nebo 3denní skipas. Přiznám se, já a lyže, to je jako oheň a voda, takže se jdu vyřádit na místní sáňkařské dráhy a když vyřádit, tak řádně. Davos Klosters je prostě úžasný na podobné věci. Srdečně vás vítám v regionu Davos Klosters. Jde o jedno z nejznámějších lyžařských středisek v Alpách. Je tu přes 300 kilometrů sjezdovek, 6 různých lyžařských areálů a samozřejmě můžeme nabídnout mnohem více, ať už v oblasti běžeckého lyžování či ledního hokeje s hokejovým klubem Davos. Atraktivní pro Čechy je zcela jistě Spengler Cup v období Vánoc a Nového roku, protože se jej účastní i český tým. Davos Klosters prostě nabízí velmi mnoho. V zimě od běžeckého lyžování po zážitkové sáňkování, v létě se pak promění v ráj horské cyklistiky a turistiky. Mimochodem Češi, kteří jsou silně sportovně založení a právě na takové lidi cílíme, jsou pro nás velmi důležití. V zimě patří k první 10 zemí, co se návštěvnosti týče, i díky velmi dobrému železničnímu spojení v podobě nočního vlaku z Prahy do Curychu. Ano, vraťme se k železnici. Pokud si jako způsob přepravy vybereme vlaky, užijeme si to na 1,000,000%. Části récké dráhy o metrovém rozchodu s typicky červenými vlaky jsou zaslouženě zapsány na seznam světového kulturního dědictví UNESCO. Jen se podívejte na tu nádheru, kdy jede po Landwasser viaduktu Glacier Express. Jako mávnutím kouzelného proutku se počasí změnilo k nepoznání a my pomalu míříme na vlak, který nás odveze domů. Réckou dráhou jsme se dostali až do Langkvartu a dál pokračujeme na Curych, a to vlakem ICE, tedy moderním vysokorychlostním Intercity Expressem. Nejdříve nás vítá studené Curyšské jezero a protože se počasí umoudřilo, nakonec absolvujeme malou vycházku po Curychu, největším městě Švýcarska s nejvyšší kvalitou života na světě. Konec zábavy míříme z jednoho z nejbohatších a současně nejdražších měst Evropy zpět do Prahy, a to přímým lůžkovým vozem Českých drah. Opět je nasazeno to nejmodernější, co národní dopravce má. Jdeme okamžitě spát, protože i když jsme si výlet do Švýcarska užili, jsme unavení jako psi. Škoda jen, že nás ráno přivítala uplakaná, ale přesto nádherná Praha. Doma je prostě doma. České dráhy se rozhodly zmenšit park historických drážních vozidel, protože není dostatek peněz na jejich kvalitní údržbu. Ročně se totiž jedná o desítky milionů korun. Například v ČD muzeu v Lužné u Rakovníka už vědí, že prodají zájemcům desítky kusů a nebude to za symbolickou cenu, ale za odhadní. Přednost při prodeji dostane Národní technické muzeum, které už projevilo zájem o zhruba 70 vozidel. Pokračujeme v podobném tématu, ale veseleji. Společnost Tatra Truck získala 80 milionů korun na kompletní revitalizaci legendárního motorového vozu M290 001, slovenská strela z roku 1936, který bude uveden do pojízdného stavu a na výstavbu speciálního depozitáře. Celkové náklady projektu jsou vyčísleny na 118 milionů korun. Vše by mělo být hotovo do roku 2020. V pražském knižním klubu Tapatan byla na konci ledna pokřtěna kniha Salonní vozy Ringhofer autorů Ludvíka Lososa, Ivo Mahela a Milana Hlavačky. Kniha zaznamenává celou historii této pozoruhodné továrny, která produkovala luxusní salonní vozy nejen z pohledu techniky a konstrukce, ale také architektury a umění. A zde je nutno připomenout klíčové rozhodnutí Ringhoferových závodů, které povolali do svých služeb významného architekta Jiřího Stibrala. Získal pro tvorbu těch salonních vozů přední architekty té doby a to se samozřejmě odrazilo v kvalitě a významu těch děl, které z továrny jako
vycházeli. A nahlédneme do zahraničí. Z Londýna do Amsterdamu se bude možné od 4. dubna dostat rychlovlakem Eurostar za 3 hodiny a 41 minut. A to hned 2krát denně. Půjde o spojení pod kanálem La Manche a přijde cestující v jednom směru na 35 liber v přepočtu na zhruba 1000 korun. A teď si prozradíme výherce 3 trik magazínu Pozor vlak. Nádhera, co říkáte? A přesně totéž můžete spatřit na vlastní oči, pokud se rozhodnete vyrazit vlaky do nejvýše položené železniční stanice v Evropě. Hovoříme o švýcarském vrcholu Evropy, jak se jí přezdívá, o Jungfraujoch, ale hezky všechno po pořádku. Píše se rok 1893, kdy curyšský průmyslník Adolf Geroceler přišel s plánem přiblížit monumentální hory běžným smrtelníkům. Od počátku věřil, že investice 15 milionů franků se vyplatí a nespletl se. Elektrifikovaná ozubnicová trať, která byla zprovozněna 1. srpna 1912, vydělává od prvního roku svého uvedení do provozu. Mimochodem, první nasazené vlaky Rovanzug, které jezdily na Jungfraubahn, jsme vám už ukazovali, když jsme navštívili dopravní muzeum Švýcarska a také když jeden ze 3 dochovaných kusů stěhovala železniční společnost Tanvald ze Švýcarska do výtopny v Českém Kořenově. Zpět do současnosti. Pojďte se společně s námi projet z Interlakenu v nadmořské výšce 657 metrů, kde odložíte auto anebo vás vyklopí místní dopravci až na Jungfraujoch. Ideálně je vyrazit hned ráno, protože ranní panoramata jsou prostě úžasná a navíc u prvních spojů dostanete citelnou slevu, jak vám prozradíme na konci reportáže. 2,5hodinová cesta nám začíná v modrožlutých vlacích Berner Oberlandbahn s metrovým rozchodem, které vás do půl hodiny dopraví do Lauterbrunnenu. Zde jsme v nadmořské výšce 795 metrů přestoupili do žlutozelených vlaků Wengern-Albahn o rozchodu 80 cm. Zubačka tvrdošíjně stoupá probouzející se krajinou monumentálních švýcarských Alp a nám se poprvé v plné kráse z dálky představuje zasněžený nejvyšší vrchol stejnojmenného horského masivu Jungfrau z observatoří Sphinx. A to už výjíždíme do stanice Kleine Scheidegg, kde nás čeká Markus Weber, ředitel vlakové dopravy a dílen společnosti Jungfraubahn. Srdečně vítejte u nás na Jungfraubahn. Nacházíme se ve stanici Kleine Scheidegg v nadmořské výšce 2065 metrů. Odtud vyjíždí vlaky Jungfraubahn nahoru na Jungfraujoch. Jak už víte, dopravu turistů zajišťují celkem 3 železnice, přičemž každá z nich je technicky zcela odlišná. Berner Oberlandbahn má metrový rozchod a je napájena stejnosměrným proudem. Wengern-Albahn má pro změnu rozchod 80 cm a také je napájena stejnosměrným proudem. A konečně Jungfraubahn, kterou teprve pojedete, má metrový rozchod a je zde střídavá 3fázová napájecí soustava. V tuto chvíli je každá z těch 3 železnic řízena samostatně. To znamená, že mají vlastní stavědla, odkud je zabezpečovací zařízení ovládáno výpravčími. V roce 2019 by měla proběhnout centralizace a vše by mělo být řízeno z jednotného obslužného pracoviště z Wilderswillu. Máme to štěstí, že můžeme cestu z Kleine Scheidegg až na Jungfraujoch absolvovat na stanovišti strojvedoucího, vlastně strojvedoucí. Veze nás totiž Sára. Ročně zde vlaky svezou 950 000 až 1 000 000 cestujících. Nejvíce jich je v letních měsících, kdy k většině pravidelných vlaků musí Jungfraubahn vypravit ještě následky. Pozor, zastavujeme na 10 minut na turistické vyhlídce Eismeer ve výšce 3160 metrů nad mořem, kde všichni obdivují plazící se ledové moře. Ale zpět k železnici. Původně vlaky jezdily pouze do stanice Eigergletscher, teprve od roku 1912 se jezdí až do Jungfraujoch. Tak
jsme dorazili do železniční stanice Jungfraujoch, která se nachází na mořské výšce 3454 metrů. Pro zajímavost, z Interlakenu jsme ujeli 30 kilometrů různými vlaky a převýšení činilo 2887 metrů. A teď si dáme trochu turistického sadomasochismu. Tolik lidí na metru čtverečním, to se jen tak nevidí. Spletitými chodbami v kamenném masivu se od vlaku přemístujeme do turistického komplexu. Než se tam dostaneme, po cestě nás ohromí opravdu perfektní 360-stupňová projekce celého masivu Jungfrau. Když se nabažíte, rychlovýtah vás vyveze o 108 metrů výše do vyhlídkových prostor nacházejících se v sousedství astronomické observatoře Sphinx, odkud se naskytnou první úchvatné pohledy. Ty jsou ale slabým odvarem toho, co vidíme z otevřené vyhlídkové terasy. I zde to turisty jen pulzuje a nám se chce vyrazit do klidnějších míst. Tunelový komplex po cestě nabízí řadu vizuálních atrakcí pro turisty, kteří se nenásilnou formou o masivu Jungfrau a také o jeho dobytí člověkem dozví řadu zajímavostí. Pokud vám doteď přecházel zrak, pak oněmíte, když budete procházet chodbami vytesanými v ledovci, které jsou vyzdobeny řadou ledových soch a turisté si je musí samozřejmě bezpodmínečně všechny nafotit. Nacházíme se uprostřed ledového paláce a každý turista, který sem přijde, působí jako 50W topidlo, aby ledovec nerostál. Je toto teplo odváděno do turistického centra a také do restaurace, kde nenajdete ani jeden radiátor. Hurá, jsme opět na světle božím a pokud jsme si mysleli, že masy turistů necháme daleko za našimi zády, chybalávky. Fronta na snímek se švýcarskou vlajkou, za níž se tyčí nejvyšší hora zdejších Alp, Jungfrau, tedy v překladu Pana o výšce 4158 metrů nad mořem, je nekonečná. Po chvíli ale turisty přestanete vnímat a mysl se věnuje pouze nádheře, kterou před mnoha tisíci let vytvořila sama matka příroda. Vše je prostě dokonalé. Konec rozjímání. Nastal čas na cestu zpět domů. Zastavujeme se ale ještě ve stanici Eigerglscher v nadmořské výšce 2300 metrů. Toto jsou nejvýše položené železniční dílny v Evropě. Provádíme zde prohlídky vozidel Jungfraubahn. Za mnou například vidíte dvojdílnou elektrickou motorovou jednotku. Ta jako poslední tohoto typu prochází kompletní rekonstrukcí, díky níž starší vozidla dosáhla vyšších provozních rychlostí jak při jízdě nahoru, tak i dolů. Tím jsme zajistili úsporu vlaků ze 4 na 3. Každý vlak totiž ke svému obratu Kleine Scheide k Jungfraujoch a zpět teď potřebuje pouze 1,5 hodiny na místo nedávných 2. Nahoru jezdí vlaky rychlostí 28 až 33 km za hodinu a dolů pak mezi 17 až 30 km za hodinu. Co vám budeme povídat? Tento kus země by měl člověk alespoň jednou za život navštívit. Krásné scenérie nejenom nahoře v zasněžené části, ale když vysvítne slunce, pak až kýčovité pohledy v údolí, když se vlaky vracíte zpět. Člověku se ani nechce domů a rád zapomene, jak draho je ve Švýcarsku pro českou peněženku. Pro zajímavost, běžná jízdenka Interlaken Jungfraujoch a zpět přijde na téměř 211 švýcarských franků, přepočtu zhruba na 4600 korun. Máte ale možnost využít od 5. května do 21. října takzvaný Good Morning Ticket. Když vyjedete jedním ze 2 prvních vlaků z Interlakenu zhruba o 6:30 ráno a vrátíte se z Jungfraujoch vlakem, který výjíždí nejpozději ve 13:13, pak vás přijde zpáteční jízdenka v přepočtu na 3200 korun. Ale, jak jsme říkali, jsme přesvědčeni, že vidět zdejší monumentální hory a především pak jedinečný železniční systém vinoucí se překrásnou krajinou švýcarských Alp prostě za to stojí. Přátelé železnice, tentokrát jsme s rubrikou Courák dorazili až do Železné Rudy a pan starosta už nás čeká. Železná Ruda, Železnorudsko společně se sousedním Bayerischen Angelsteinem nabízí návštěvníkům tohoto místa prakticky to nejlepší ze Šumavy. A začínáme přímo tady, na nádraží. Železnoruské nádraží je hraniční nádraží česko-bavorské, takže teď jsem v Česku, tady je hranice, a teď v Bavorsku. V Česku, Bavorsku, v Česku, Bavorsku, v Česku, Bavorsku.
Přírodní park Bavorský les zřídil tady na nádraží v Bavorské železné rudě na hranici s Čechami svět přírodního parku. V tomto historickém nádraží z roku 1877 se nyní nachází historická restaurace a 5 tematických muzeí. Máme zde ve sklepě například Evropské centrum netopírů. Pokud si myslíte, že nejbližším příbuzným netopíra je myš, omyl. Tady se dozvíte, že je to ježek. V přízemí si pak můžete prohlédnout interaktivní výstavu Král Javor s řadou přírodních zajímavostí a v prvním patře je muzeum lyžování, kde najdete vše, co s touto tématikou souvisí. Dokonce si můžete vyzkoušet na trenažéru, jak jste na tom s lyžováním. Druhé patro, to je něco pro milovníky železniční nostalgie. Je zde totiž expozice o historii a stavbě železnice vedoucí přes železnou rudu v letech 1872 až 77. A šup do podkroví. A vás, železniční příznivce, asi bude nejvíce zajímat tento model, kdy tady máme českou a bavorskou část a samozřejmě hraniční nádraží. Jde o model v měřítku 1:87 se starými kolejemi od Märklina, ale vlaky zde jezdí digitálně. Pokusili jsme se stvárnit Šumavu a město Klatovy, v budoucnosti chceme ukázat i bavorskou stranu, ale to tak 2-3 roky ještě potrvá. Protože je v celku fajn počasí, za zajímavostmi míříme ven. V železné rudě máme jednu takovou raritu, respektive je to víceméně symbol železné rudy Železnorudská, kostel Panny Marie Pomocné zvězdy. Ten kostel je charakteristický svojí cibulovitou bání a je velkou takovou atrakcí, středobodem toho města. A opomenout nemůžeme například také vrchol Pancíře s renovovanou historickou chatou a rozhlednou s hezkými výhledy. Chtěl bych všem nabídnout, aby použili při návštěvě Pancíře naší sedačkové lanovky, která je sice historická, ale říkám, je to taková cesta v korunách stromů. A lidi, pokud máte lyže nebo běžky, tak tady na Železnorusko si je určitě vemte. Na lyžích doporučujeme vyrazit za hranice na Bavorský Velký Javor, což je rodinný lyžařský areál. A na běžkách, uznáváme, já jsem na tom trošku jako nemehlo, se vydejte třeba k Černému či Čertovu jezeru. Prakticky každý návštěvník, který zavítá na Železnorudsko, tak si myslím, že neopomene navštívit buď obě nebo aspoň jedno z těchto jezer, protože je to neopakovatelný zážitek. Zvláště pak na jaře či v létě, kdy je toho vidět daleko více. Konec courání. Příště se podíváme do Ploskovic a okolí. Moderátoři pořadu Pozor vlak Lucie a Jura s vámi o Velkém pátku, tedy 30. března, zahájí novou sezónu víkendové turistické linky T4. Malebnou krajinou Českého středohoří po takzvané šveskové dráze vás poveze mimořádný parní vlak tažený Velkým Bejčkem. Odjezdy 8:30 a 13:55 z Mostu a v 11:05 a 16:44 z Lovosic. Více informací najdete včas na Facebooku magazínu Pozor vlak. V první polovině 60. let 20. století Studio názorných učebních pomůcek ČSD, respektive Ústřední dům dopravní a spojové techniky, připravovali vlastní filmový zpravodaj. Dělo se tak nepochybně po vzoru filmových týdeníků promítaných před filmy v běžných kinech. Vybrané reportáže dochovaných zpravodajů si postupně představíme. Přenesme se nejprve do Poříčan, je 11. prosince 1960. V Poříčanech stála v cestě výstavby nové trati stará staniční budova. Protože její zbourání běžným způsobem by trvalo velmi dlouho, bylo rozhodnuto, že se zde použije třaskavin. Myšlenka odvážná, jen co je pravda. Dosud totiž nebylo prakticky vyzkoušeno odstřelovat tak velkou budovu v bezprostřední blízkosti obytných domů, trolejového vedení a jiného železničního zařízení. Ale pracovníci Národního podniku stavby silnic a železnic si s ním poradili docela dobře. Třaskavinové nálože rozmístili tak, aby se zdivo sesulo dovnitř budovy. Nejbližší objekty zabezpečili ochranným bedněním a drátěným pletivem. A už je tu varovný signál. Pozor, střílí se. Zastávka Poříčany na trati z Prahy do Kolína byla otevřena 1. června 1870. O 4 roky později se z ní stala stanice s přízemní výpravní budovou, nahrazenou v roce 1898 budovou patrovou. Elektrizace trati vyvolala přestavbu stanice a zbourání stávající budovy. Odvážný záměr odborníků se podařil. Ale podívejme se na odstřel ještě jednou v bližším pohledu.
Zdivo budovy se sesulo tak, jak odborníci zamýšleli. Dobré zkušenosti, které se při odstřelu získaly, budou se teď využívat i v dalších podobných případech. Protože odstřelem nebylo trolejové vedení poškozeno ani v nejmenším, byla ihned zahájena normální vlaková doprava a také práce na elektrizované trati se rozběhly plným tempem. Varovné světelné zařízení pro mechanické závory vyvinuli pracovníci projekčně konstrukčního vývojového pracoviště zabezpečovací techniky Ministerstva dopravy v Přerově. Celé zařízení je poměrně jednoduché a skládá se z přístrojové skříně, varovných svítilen a mechanického spínače upevněného na pohonu závor. Závory se zavírají a otevírají ručně pomocí závorového pohonu typu Liberta. Při zavírání závor, a to už při prvním otočení klikou pohonu, počnou varovné svítilny na přejezdu kmitat červeným světlem a současně zazní výstraha. Současně počne na pohonu kmitat červená kontrolní žárovka, která kmitá po celou dobu kmitání varovných světel na přejezdu. Činnost celého zařízení je ovlivňována mikrospínačem umístěným uvnitř závorového pohonu. Mikrospínač je ovládán maticí, která se pohybuje na vřetem. V případě, že by došlo k poruše mikrospínače, bylo by možno varovné světelné zařízení obsloužit stlačením vypínače, který je opatřen bezpečnostním závěrem. Mechanické závory můžeme výjimečně vidět na našich železnicích ještě dnes. Tam, kde nebylo z místa obsluhy na přejezd vidět, používal se předzváněč typu trojlístek s pohonem závor Liberta, který zabezpečoval dostatečnou předzváněcí dobu. To je čas, kdy nejdelší a nejpomalejší vozidlo přejede přejezd a než se vlastní závora začne sklápět. Tento typ zabezpečení přejezdů se začal budovat ve 20. letech 20. století. Již tehdy se objevovaly svítilny pro indikaci sklápění závor v noční době. Dojde-li k poruše mikrospínače, zůstává obsluha závor, jakož i činnost varovného zařízení, beze změny. Kdyby se na jedné svítilně na přejezdu přepálilo vlákno žárovky, projevila by se tato porucha tím, že by kontrolní žárovka na závorovém pohonu počala svítit klidným červeným světlem. Jestliže by se na přejezdu přepálila u varovných svítilen vlákna obou žárovek, kontrolní žárovka na pohonu závor by zhasla. Doba výstrahy před uzavřením závor trvá asi 30 vteřin. Teprve při posledních 8 otáčkách klikou pohonu se počne přejezd zavírat. Zařízení je napájeno 12 V stejnosměrného proudu z oceloniklové baterie NIFE, umístěné v horní části přístrojové skříně. V dolní části skříně se nachází reléový blok, skládající se ze 2 relé kmitajících a 1 relé ovládacího. Z přístrojové skříně jsou vyvedeny kabely k varovným svítilnám, umístěným na sloupcích na pravé straně silniční komunikace ve výši asi 2,5 metru nad terénem. Kmitání varovných světel je 50 až 60 kmitů za minutu. Obrázky z přejezdu v Prostějově nás seznámily s jednoduchým informačním zařízením. O zabezpečovací zařízení, jak je vidět z konstrukce, se v tomto případě nejednalo. Poměrně záhy se zřejmě tato vylepšení přestala používat, frekventované přejezdy byly postupně vybavovány automatickými přejezdovými zabezpečovacími zařízeními. Přejezd je vybaven závorami s lehkými břevny. Jednotlivé díly jsou vzájemně spojeny litinovými lámacími spojkami, které se při eventuálním najetí silničního vozidla na břevno zlomí. Dojde-li k přeražení břevna, je bezpečnost vlakové dopravy daleko méně ohrožena než u závor vybavených břevny dosud užívanými.
také silniční vozidlo se poškodí daleko méně. Oprava zlomených břeven se provede pouhou výměnou litinových spojek, popřípadě výměnou poškozených stavebnicových dílů. Československý patent inženýra Váchala z roku 1959 jsme mohli zahlédnout již v jednom z minulých dílů Úžasných návratů. O jeho rozšíření a konci nemáme zatím zpráv, nadále se však používala břevna dřevěná. Každopádně dnes je břevno automatických závor také konstruováno jako přerazitelné. Příště uvidíme žhavou novinku, myčku vozů, bourání mostu unikátní metodou, zásah proti požáru a také stavbu trati Radotín Praha-Vršovice. Představíme vám sen každého železničního dopravce. Ano, byl to pokus o vtip. Toto je realita kultury cestování ve vlacích, tedy ve vlacích Ivně v Indii. Španělsko, Francie, Belgie, Nýderland. Že by nám tyhle výlety zaplatil náš producent? Ale trošku sranda samozřejmě, ale máme pro vás úžasnou, ale přísahám úžasnou soutěž magazínu Pozoru vlak. O co hrajeme? No, hrajeme o 2 zpáteční jízdenky Praha-Davos a to pouze pro jednoho člověka. To znamená, že přítel, přítelkyně, manželé nebo kamarád, kamarádka tam mohou jet a ptáme se na otázku, pokud byste jeli po stopách magazínu Pozoru vlak z Prahy do Davosu, kolikrát překročíte státní hranici? No a pokud víte správnou odpověď, tak ji zasílejte do 15. března 2018 a to na uvedené adresy. No a to je všechno. Mějte se krásně a železnici zdar. Grüezi miteinander. Počkej. Grüezi miteinander. Hit. Auf Wiedersehen. Grüezi miteinander. Hit. A nahlédneme do zahraničí. Z Londýna do Amsterdamu se bude možné od 4. dubna dostat rychlovlakem Eurostar za 3 rychlovlakem. Jsem to měla blbě. Rychlovlak. To tam dáš, viď? Ano.